Zdravím vás. Dnes mám pro vás výjimečnou nabídku tohoto krásného a prostorného bytu po rekonstrukci ve vyhledávané lokalitě Brno Královo pole přímo naproti veterinární fakulty. Pojďte se se mnou podívat. Tato lokalita je velmi žádaná díky skvělé dostupnosti a vybavenosti. Tramvají jste do 5 minut v centru Brna a autem jste za 2 minuty na městském okruhu. V těsné blízkosti je nákupní centrum Královo pole, plavecký stadion, mnoho restaurací, kaváren, několik mateřských a základních škol. Byt je umístěn ve 4. patře cihlového domu s výtahem s orientací do krásného vnitrobloku, kde je i společná zahrada. Jeho okna jsou tak na opačnou stranu Rušné ulice. Zahrada je k dispozici a poskytuje možnost vaší relaxace, posezení s přáteli u grilu nebo prostor pro hraní vašich dětí. Předností bytu je také skvělé dispoziční řešení, kde obývací část s moderní kuchyní je uprostřed. Má krásných 20 metrů čtverečních. Ještě prostornější je sousední pokoj, ze kterého je vstup do koupelny, kde je umístěn i plynový kotel pro vytápění a ohřev vody. Máte tak veškeré náklady pod svojí kontrolou. Byt má 2 samostatné toalety. Toto je 2. z nich. 3. samostatný pokoj nabízí 16,5 metru čtverečního. Co říkáte na ten výhled? Tak jak se vám byt líbí? Pokud ano, tak mě neváhejte kontaktovat a domluvte si prohlídku. Budu se na vás těšit.